Možná pro ty, kteří nebyli na začátku, já se ještě jednou představím, jmenuji se Michal Raška, pracuji jako psychiatr, psychoterapeut. A jednou z takovou věcí, kterou vlastně školím a mám akreditované kurzy v rámci MPSV, tak jsou motivační rozhovory. A tomu bychom teď věnovali těch 40-50 minut, myslím, že 40 minut. A budou potom, pokud budete mít třeba dotazy v průběhu, tak pište prosím do chatu a rád zodpovím. Já bych možná navázal na Václava Fialu, než začnu mluvit o těch motivačních rozhovorech, o přednášce, co byla předtím. Mně se to moc líbilo, protože je pravdou z mého pohledu, že ta jako přirozená lidská laskavost je asi nejsilnějším vlastně nějakým mediátorem těch vztahů. A opravdu si myslím, že mnoho lidí, kteří nemají to odborné vzdělání psychoterapeutické, taky si nemyslím, že to je nutné, protože to stojí strašně moc úsilí, ale stačí možná nějaké jako kurzy nebo jenom ta lidská přítomnost a laskavost vede k tomu, že se sklidní ty bouře, které vznikají v rámci nějakých těžkých situací, konfliktních situací. Možná to opřu taky trošku o neurobiologii. Existují takzvané zrcadlící neurony, to je jako velmi zajímavá věc. To se zjistilo takovým jako zvláštním způsobem, nevím, jak to vědce napadlo, ale z nějakého důvodu jim napadlo dát elektrody do mozku opicím a vyzkoumali, že když opice se hýbe, třeba šahá na banán a aktivují se určité neurony v určité oblasti, třeba jako to je motorické, to znamená pohybové, tak ta druhá opice, která na to kouká, ta opička, tak má stejné oblasti aktivní. A oni na to koukali, co se to vlastně jako děje. A zjistilo se, že existuje nějaký zrcadlící systém, který možná, ještě to není úplně jako jasné, je nějakým základem empatie. A vlastně teď, když tady jako stojím, třeba jako vypadá to tady jako ve studiu, a vy taky koukáte na online, tak to nefunguje tak dobře, tak můžete vnímat, jakým způsobem já se cítím, jaký jako jsem tak trochu člověk, máte nějaký jako pocit. A nebo pak, kdybych já vás viděl, tak můžu to nějakým způsobem odečíst. A znáte tu zkušenost, že když někdo přijde do místnosti, tak jako něco vnímáte, máte nějaký pocit z toho člověka. Buď vnímáte, že nějaká jako naštvanost nebo jako klid. A věřím právě, že ta laskavost, která v tom člověku je, v tom pekaři, který jako přistoupí s klidem, a třeba i s nějakou, řekněme, jako osobní razancí v tom klidu, tak může udělat jako perfektní práci, aniž by k tomu potřeboval jakékoliv dovednosti. Na druhou stranu nám ty dovednosti můžou tyhle ty kvality mnohem posílit a zvýšit tu odbornost a hlavně nebudeme se v tom ztrácet. Pracuji od roku 2006, mám výcvik terapeutický, který se zabývá hlubinným směrem. Zabývám se tím, co vlastně se děje jako pod tou pokličkou. Ale když jsem narazil na motivační rozhovory, tak se mi otevřely skutečně takové možnosti, jak se rychle vlastně naučit nějakého přístupu, který může zabránit konfliktům anebo pomoci nám zvládnout určité situace a motivovat toho člověka. A už to začíná zase problém s tím, že to přeskakuje. Nevadí. Tak, co potřebujeme k tomu, abychom se změnili a něco dělali jinak? To je velmi zásadní otázka, kterou si jako kladu. Co k tomu? Zkuste si vzpomenout nějakou situaci. Škoda, že nejsme právě teď spolu v jedné místnosti. Takže budu mluvit tak jako trošku do prázdna, ale doufám, že tam jste. A zkuste se jenom zamyslet, vlastně, co chcete ve svém životě změnit. Ne něco takového zásadního, ale něco takového jako na té závažnosti od 0 do 10, tak třeba na 5. Často to je nějaký zdravý životní styl. Může být, že někdo třeba uvažuje o tom, že by přestal kouřit. Někdo uvažuje, že by, já nevím, se začal jako nějak v něčem vzdělávat. Něco změnit. Třeba si vzpomeňte, co se vám podařilo v životě změnit. A co to bylo? Co jste vlastně potřebovali? Co k tomu bylo potřeba? Jestli to byla nějaká situace, nebo někdo vás inspiroval, nebo někdo vám věřil, fandil, nebo jste měli k tomu parťáka, nebo prostě naopak
zažili jste něco fakt těžkého a potřebovali jste se z toho dostat? Tak to jsou otázky, které si člověk může klást. A je hrozně zajímavé, že ta zkušenost je taková, že ono to se lehce řekne a strašně těžko udělá. Udělat jako životní změnu, to je jedna věc, ale udělat i ty drobné změny je velmi náročné a ta přednáška se tomu bude věnovat. Proč to vlastně je náročné, jak s tím vlastně vědomě pracovat, jakým způsobem k tomu přistupovat jako odborník. A je to něco, co se dá vesměs zvládnout relativně rychle, ale potřebuje k tomu člověk nácvik. Teď já vám řeknu teorii. Ani chtěl jsem udělat takové cvičení, že bychom si to vyzkoušeli ve dvojicích. Nicméně ta možnost teď aktuálně není, abych ani neměl zpětnou vazbu, která by byla možná hned. Dělá se takové cvičení, že jeden první část je, že jeden mluví, co chce změnit v životě a druhý mu říká, jak by to měl udělat, co by měl udělat, co je pro něj důležité. Takže ho vede. A to je překvapivě ten horší způsob, který může někdy fungovat, ale je málo kdy. A ten druhý způsob je jako strukturovaný dotazy, 4, kdy se zeptáme, proč by chtěl tu změnu udělat, kdyby tu změnu dělal, tak jakým způsobem by to chtěl udělat, kdyby na škále 0-100% si řekl, nakolik je pro něj důležitá ta změna, tak by řekl třeba na 80, tak bychom se ho zeptali, a proč. A pak bychom to celý shrnuli a nechali toho člověka v tom. On by to slyšel a tomu se říká, že kdyby o tom mluví, řeč změny. Což je jako hlavní věc v motivačních rozhovorech. Řeč změny je jako základní věc a je dokázané výzkumem, že když člověk mluví o změně a čím víc, tak je větší pravděpodobnost, že se změní. My nemůžeme toho člověka vůbec jako změnit. My nemůžeme mu ani jako tím, naopak, tím, že budeme na něj tlačit, tak tomu bráníme a to je něco, co bych chtěl předat. Je to vlastně o očekáváních. Je to i o tom, jaký máme postoj k tomu člověku. Když máme nějakou špatnou zkušenost s tím jedincem, tím klientem, tak už můžeme už dopředu očekávat problém. Tudíž už naše reakce budou dopředu podrážděné. A s tím je dobré jako vědomě pracovat. A motivační rozhovory jsou o tom, že přebíráme zodpovědnost za to, co se v tom vztahu děje a jakým způsobem budeme s tím člověkem jednat, ovlivňuje taky jeho reakce. A ve chvíli, kdy ten člověk je v takzvaném odporu, to znamená, že nechce nebo dělá, vlastně nepřijde třeba na schůzku nebo přijde pozdě, nebo jsme domluveni na nějakým postupu a vlastně ho neudělá, tak to je něco, co se velmi často děje. Je to úplně normální a je třeba s tím počítat. A my můžeme snížit tuhle z toho chování na základě určitého postupu. Takže ty očekávání jsou velmi, velmi důležitá. A jenom vlastně, dokolika mám čas, dokolika můžu přednášet, abych měl představu? 11.05. Takže do 11. OK, děkuju. A zase to přeskočilo. Nevadí, já si to vždycky vrátím. Tak, jenom otázka jednoduchá. 34-letý muž závislý na alkoholu nepracující. Co si můžeme říct o něm? Jak k němu přistupujeme? Jaké mohou být důvody, že nepracuje? Je to o tom, že je líný? Že se mu nechce? Že je slabo? Nebo jsou tam jiné důvody, že se třeba bojí, že opakovaně se mu nepodařilo práci třeba najít, nebo nebyl vybaven v rámci vzdělávání, v rámci jako vedení rodiči. Nebo opravdu si tak nevěří, že vlastně ani nevěří, že by byl schopný si najít práci. Je důležité se vlastně jako ponořit do toho člověka a pracovat s tím a tu prvotní slupku, která může někdy vznikat a může být velmi drsná, brát jako něco, co je jenom na povrch. Protože vesměs, já si myslím, a to bylo i řečeno, a moc se mi líbila ta předchozí přednáška, že jsme jako citliví a často zlomený. A není to vidět. Tak jsem zvědavý, jestli to přeskočí teď. Tak.
Opírám se o knihu Motivační rozhovory v praxi. Jan Soukup je kolega i kamarád. Má stránky motivačnirozhovory.cz. My jsme právě spolu akreditovali na MPSV ty rozhovory. A je to kurz, který má, buď máme úvodní kurz, který je dvoudenní, anebo máme kurz, který je tři víkendy, nebo tři dvoudny až tři dny. Dohromady to je 60 hodin. Tahle ta kniha je jako výborná v tom, že dává i příklady, jakým způsobem komunikovat. Velmi doporučuji. Zakladatel motivačního rozhovoru jsou tito dva pánové. Stephen Rolnick, jak to začalo? On vlastně pracoval na oddělení jako psycholog, psychoterapeut pro závislé. A tehdy, myslím, že to byly nějaké 50. 60. léta, možná 70. 60. 70. léta, tak byl takový spíš takový striktní přístup. Bylo to tak, jakože problém je na straně toho pacienta, toho klienta, toho závislého. Když nechce, tak to je jeho problém. Nechce, prostě nedaří se mu abstinovat, je slabý. Byly to skupiny, které byly přísněji vedené, konfrontačně. Bylo jim jakoby řečeno, že by měli jako makat víc a měli by se zapřít. A byly tyhle způsoby. A on byla jedna skupina terapeutická a měli tam takového pacienta. On po skupině přišel domů a spáchal sebevraždu a zabil svoje děti. A toho Stefana Rolnicka to jako strašně zasáhlo, jako začínajícího psychologa. A vlastně řekl si, tam něco bylo špatně. Prostě tam se něco stalo jako fakt zlé. A natrefil na článek od Williama Richarda Millera a dali se dohromady, který ukázal úplně jinou perspektivu. A já se budu snažit vlastně tu perspektivu nějak předat. Ona na jednu stranu vypadá velmi jednoduše a vlastně na této půdě za mě je to jako spiritualita v praxi. Protože má, jako motivační rozhovor mají svého ducha. Nicméně já nebudu mluvit o tom duchu, těch motivačních rozhovorů pouze, ale o těch technikách, které právě zajímavé to je, že když to člověk začne dělat, tak začne víc ty věci jako vnímat a být schopen toho ducha předávat. Je to teď definuji. O co jde? Je to nehodnotící přístup k práci s motivací jedince. Je to skutečná práce s motivací jedince. Jako motivace je základní, samozřejmě v tom názvu. A jak už jsem zmiňoval, je to spiritualita v praxi, protože tady vidíme ten duch. Je spolupráce, přijetí, akceptace to samý, tak to ještě bude něco jiného, pardon, a autonomie. Ještě tam bude něco jiného, jsem se tam asi zapomněl jedno kolečko dát. Nevadí, chybí kolečko. A co je jako pro mě také zásadní, jakožto bývalý výzkumník, tak je to potvrzeno výzkumem, že to funguje. Že ty výsledky jsou skutečně jako velmi jako robustní a potvrzuje se, že dobré vedení motivačního rozhovoru skutečně vede ke změně tím, že člověk mluví o té změně. Za mě, pro mě, to je od té doby, co to nějakým způsobem provádím, je to způsob práce, který mi vyhovuje, proč můžu dělat takzvané za mě mini intervence. Na akutním psychiatrickém oddělení toho času není dost. Třeba mám 20 lidí, telefonáty od rodiny, třeba řešit spoustu věcí, příjem, konzilium. Takže 2 minutky, 5 minut, 10 minut na člověka. A to jsem rád, protože musím mimochodem administrativně zapisovat všechno, stejně jako vy. Takže vím taky, jaký jste presu. A je to něco, co ale v této modalitě lze používat. A dává mi to kotvu. Dává mi to jako způsob, jakým způsobem já můžu pracovat s tím člověkem, abych viděl, co dělám, proč to dělám, kam to vede. Což je obrovská úleva. Protože když budu zkoušet přesvědčit a zkoušet nějakým způsobem zase jako prosit a budu zkoušet zase nastavit nějaké hranice, tak se v tom můžu ztrácet. A něco, každý z nás má něco jako nějakým způsobem vybudováno a nějakým způsobem funguje a nějakým způsobem mu to jako skutečně funguje a možná budete spokojený. Mě toto naplnilo natolik, že jsem se rozhodl to potom i předávat, protože mi to dává velký smysl. Je to dobré i pro prevenci vyhoření.
Tak zase mi to přeskočilo, nevadí, já se vrátím zpátky. Tak. Takže v rámci přednášky se dotkneme tomu tématu motivace jako takové, což je jako zásadní, kontextu komunikace, ambivalence, vysvětlím, co je ambivalence, to je jako vlastně nerozhodnost, nebo řekněme, že když chceme něco změnit, tak je jako tah na branku, že dobře, přestanu kouřit, ale dneska ne, jako ještě si tu cigárku užiju, nebo si zhubnout, ale jako ten větrník, ten si ještě dneska dám, to je v pohodě, jo, to je ambivalence. A budu mluvit o cyklu změny, což je velmi jako taky pro mě jako zajímavá věc a která mě zakotvuje v tom, abych věděl, kde ten klient je a snažím se. Ten člověk může být v různém vlastně stádiu připravenosti na tu změnu. Ze začátku třeba vůbec neví, že potřebuje změnu a postupně se rozhodne. Pak už je to nejjednodušší, když se rozhodne pro změnu, tak vesměs tam jsme jenom takový jako pomáhači, který jako je jednodušší. My provádíme toho člověka spíš změnou k tomu, aby se k té změně, k tomu rozhodnutí dostal. Urychlíme nějaký přirozený proces. Tak. Když se dostanu k tématu motivace, to bude teda první věc, o které chci mluvit, tak je to, můžeme se na to koukat jako na motor v autě, že nás to někam doveze. A tím palivem jsou emoce, hodnoty, potřeby, že něco je pro mě důležité. A jo, vidím trošku něco jiného, co tam přeskakuje. A my s ním vlastně pracujeme v rámci motivačního rozhovoru. Tak, jo, tak poprosím ten předchozí slide. Tak, já se to teda odložím. Tak, ten právě ta ambivalence je o tom, že často máme jako potřebu například přestat kouřit, ale ještě si užívat ten čas, kdy vlastně je to jedna z mála věcí, která nás jako uklidní a ještě máme společenský kontakt s lidma a předáváme si ty cigarety a máme takový to zákoutí, kde se můžeme schovat a je to jako fakt příjemný čas. A mimochodem to neurobiologicky pomáhá, že to nás jako zrelaxuje, jo? Člověk se zajde třeba na záchod, takže prostě je to fajn. Takže jako na jednu stranu to vypadá jednoduše, ale my se dostáváme velmi často do těch situací a ta ambivalence je pro člověka normální a s tím je třeba počítat v rámci motivačního rozhovoru. A proto je i zdánlivě banální rozhodnutí, jestli, já nevím, zajdu na ten pracák nebo ne, může být zasekané, protože tam můžou být velké obavy, nebo se domluvíme s klientem na nějakém jako postupu a on to jako neuděláme, jako, ale jako kde je problém, teď jako to bylo jednoduché, vy jste tam měli jako jenom zajít. Jo. A je třeba tomu porozumět. Čím víc budeme tlačit, tak tím je to horší. Tak poprosím další slide. Tady se dostávám k tomu cyklu změny. Já ty cizí slova jako přeložím. Prekontemplace je něco, co je před uvažováním o změně. To znamená, máme člověka, který je závislý na alkoholu a ostatní mu říkají, hele, tyjo, měl bys si s ním něco dělat, protože to není úplně ideální. Třeba už máš absence v práci a jako vidíme, že jako je toho moc. A on, ne, prosím tě, v pohodě, nic se neděje, já to mám pod kontrolou, v klidu, nic se neděje. Vůbec neuvažuje o tom, že by prostě se změnilo. Pak je kontemplace, kde najednou začne přicházet na to, no tyjo, jako už mi není úplně nejlíp, ty kocoviny jsou těžší, už jako možná by to stálo za to trošičku omezit ten alkohol, ale je to furt ve fázi jenom přemýšlení. A potom už teda se rozhodne, to je příprava na akci a už jako začne konkrétně přemýšlet, jak by to udělal a pak už je to provázení. My se vlastně pohybujeme, dokonce můžeme se pohybovat prekontemplačním a zpátky v průběhu třeba půl roku, roku. Jo? Než se člověk rozhodne třeba jít léčit na psychiatrii, taky trvá, jo? Určitou dobu. Když má někdo, nebudu se dotýkat jenom lidí, kteří jsou bez přístřeší, ale prostě populace. Protože mimochodem, podle Světové organizace zdravotnické, tak hádejte, kolik lidí prostě má problémy s jako nějakou psychiatrickou diagnózou v průběhu roku. Víceméně 20-25%. Každý čtvrtý, pátý člověk má nějaké potíže. Nespavostí začínají přes úzkostné stavy, depresivní stavy, až pak psychózy, máme 1%, 2%, obsanatně kompulzní porucha a tak dále bychom mohli jít.
traumatizace je velmi jako taky rozsáhlá. Jo, takže vlastně spoustu lidí potřebuje pomoc nějakým způsobem a než se k tomu vůbec dostanou, tak to taky trvá a jako člověk jako chce to zvládnout sám. Jo, to je jako přirozený. To nepřijde jako velmi zdravý. Jo. Takže takovým jako způsobem jako přemýšlím a já potřebuji vědět, kde se ten člověk nachází. Já budu jinak pracovat s tím člověkem, když bude v takzvané prekontemplační fázi, než když bude už jako ve fázi, kdy je rozhodnut pro akci a jenom mu pomůžu to naplánovat a jenom to dohlídnout. Jo. Tady se používají ty motivační rozhovory jako základ. Poprosím další slide. Já se dostanu dále k té ambivalenci a k reaktanci. Zase cizí slovo, se omlouvám, ale prostě jsou to takové termíny, techniky ohledně těch motivačních rozhovorů. A jenom abyste měli představu, když přijde ten pekař a řekne, nebo já to udělám, všichni se teď zapisujte, protože to je strašně důležitý. Budou lidi, kteří vemou propisku, mají nízkou reaktanci a řeknou, jo, v pohodě. A budou lidi, kteří podráždí tahle věta. Protože jako, nebo proč bych si to měl zapisovat, jo. Jo, když budu zprostej, tak. Jo. A vlastně tohle z toho můžeme dělat nevědomě, když pracujeme s klienty. Když jim říkáme, co mají dělat. Je to problém, protože oni přišli proto, abychom jim řekli, co mají dělat. Jo. A my to děláme. A oni to nechtějí. To je jako základní problém. Dostáváme se do takové jako prekérní situace, zinové otázky, jak to jako vyřešit. A motivační rozhovory to umějí hezky řešit. Byl takový zase výzkum, oni třeba měli adiktologickou službu, ty lidi byli provozáchyt, lidi, kteří chtěli jako pomoct, a taková jako služba. A měli tam nejdřív takový systém, že nejdřív byl jako dotazník, se zeptali, vyptali se, a pak ten člověk šel k odborníkovi. Ten dotazník byl strukturovaný. Bylo zjištěno, že ty lidi pak se vraceli třeba z 10%. Když to udělali obráceně, že ten člověk šel k odborníkovi, který vůbec ale nesledoval ty vesměs ten dotazník, ale použil ty motivační rozhovory, tak za prvé spoustu věcí se dozvěděl, dotazník byl skoro vyplněný, a za druhé ty lidi se vraceli z 80-90%. Obrovský skok. Jo? A to je výzkumem potvrzené, že ten přístup, a je to o tom vztahu, o té laskavosti, o kterém mluvil právě Václav Jala předchozí, o té laskavosti, o tom, že toho člověka nedevalvujeme. Co je výborný ještě v motivačních rozhovorech, že se to dá používat ve školství třeba, i u dětí. Existuje kniha Výchova bez poražených, což je výborná knížka od Gordona, a já budu mluvit o překážkách komunikacích taky. A to velmi vlastně pro mě jako osobně, pro otce, jako přínosem, jakým způsobem jednat s dětma, abych já úplně teda jako na ně furt neřval, to je jedna věc. A druhá věc, aby oni byli tak trošku spokojenější. Samozřejmě je to ideál. Není to tak, že by rodinka byla ideální a všechno bylo v pořádku. Máme svoje nervy, máme svoje jako energie a jsou horší, lepší dny. Ale je to určitý návod. Poprosím další slide. K té reaktanci. Když vám přijde klient, anebo máte svoje jako oblíbené, milované dítě, které prostě nějakým způsobem třeba má napsat úkol z angličtiny, tak vy přesně víte, co má dělat. Přesně víte. A vy jako fakt víte, jak to má udělat. A vy mu řeknete, hele, tohle si to jako nepiš, piš to takhle. A on prostě řekne, no, neříkej mi furt, co mám dělat prostě. Jo. To je úplně stejný, je to úplně jedno, jestli jste dítě, nebo jestli jste dospělý. Poprosím zmáčknout, pojedeme dál. Ten napravovací a obhajovací reflex spolu souvisí. Čím víc budeme vést ten rozhovor směrem toho, že my jsme ti, kteří víme, tak tím víc ten člověk se bude obhajovat. Je to základní potřeba autonomie, o kterou jsem zmiňoval v předchozí přednášce. Autonomie a vlastně jaké jsou respektu k té lidské důstojnosti, o které se vracím. Validace je směr, který je něco jiného než motivační rozhovory, je to podobné v něčem a je to pro lidi s demencí, který jsem jim zmiňoval, to já neumím, nepodstoupil jsem kurz, ale vesměs je to podobná věc, že validujeme, potvrzujeme toho člověka. To, jak potvrzujeme toho člověka v motivačním rozhovorech, to budu o tom mluvit dál. Když my začneme říkat, když nebudete, tak musíte, to je vyhrožování. To je prostě
podmiňování, to z principu ty lidi zažili často křik a často jako nároky, proto jsou na to velmi, velmi, velmi citliví. Dá se to obejít. Poprosím další slide. A je to o tom kontextu taky. My si můžeme říct o tom člověku, no tak ještě nedopad na dno, takže on přijde a pak teda pochopí, že by my jsme mu schopni co nabídnout. Je líný, že jo, nechce změnu, že zatím není připraven vůbec na změnu a vlastně jemu to vlastně vyhovuje, jak on žije. Jo, samozřejmě. Jo, tak tyhle věci nám můžou trošičku brzdit ten proces, protože věřme, že ten člověk z nějakého důvodu je a má aspoň něco, proč chce tu změnu. A toho se budeme jako držet. A ta motivace má několik složek. A jedna věc je, jak moc je to důležité. A ono to může být důležité třeba z 20-30% změnit životní styl. Nemusí to být pro něj teď důležitý. Hlavně ale taky schopnosti. On si nevěří. Ten člověk, který už dopadl na dno, a to byl případ toho člověka, který měl diagnózu zkažený život nebo něco takového, tak jako to musí být strašná depka, to musí být strašně náročný. A dokážu si představit, že jako z toho se vyhrabat a nějakým způsobem fakt potřebuje hodně pomoc. Ale potřebuje vlídné zacházení a návrat k té důstojnosti, což je velmi náročné vlastně dát, protože my po něm co chceme. Poprosím dál. Tak, a teď cink, základní kameny, budu krátce mluvit. Za mě je základ pracovní vztah. A to je ta laskavost, o které jsme se bavili, jenže ta lze technicky zvládnout. To je jako zvláštní. Fakt to lze technicky zvládnout. Další poprosím. Dál, když už máme jako zvládnutý ten pracovní vztah a už jako necítíme, že to nějak extra drhne, tak se s tím člověkem máme domluvit na tom, co by chtěl řešit. Dál. A pak pracujeme s takzvanou evokací. Evokace zase cizí slovo, ale to je něco, že nepředpokládáme, že ten člověk neví. On často teda má spoustu jako věcí, které neví. Ale hledáme, co ví a co by mohl použít ze svých zdrojů. A dál, poprosím. A dál už se s tím člověkem domluváme třeba na tom plánu. Já se teď budu věnovat krátce tomu pracovnímu vztahu. Poprosím dál. Ještě jednou. Tak jo. Takže vytváření dobrého vztahu ještě. A tady už se dostáváme k technikálím. Já to potom shrnu na konci, takový mám takový slide, který shrnuje motivační rozhovory, protože je to fakt struktura. My vlastně děláme jenom 4 věci v rámci vytváření dobrého kontaktu. Otevřené otázky oproti uzavřeným, to se jako nacvičuje. Otevřená otázka často začíná slovo třeba jak nebo co. A není to jako kolik je hodin, nebo už jste tam byl, nebo ale je takový to proč, co, jak. Dál poprosím. Další je reflektivní naslouchání, což je základní kámen toho. A reflektivní naslouchání je používání reflexí. Reflexe není otázka, je to vlastně oznamovací věta, která se snaží, a to je u dětí taky jako výborné používat, popsat, co ten člověk jako cítí, co tím myslí, o čem přemýšlí. Já tam ukážu pak příklad těch reflexí, jaké se dá. A těma reflexema, otázky jsou konfrontační. Je rozdíl, když třeba máme člověka, který se vrátil alkoholu a jakoby abstinoval, teď včera si dal 5 piv a my můžete vnímat ten rozdíl. Včera on to nějak sdělí a my jako včera jste si dal 5 piv? Otázka. Aha, včera jste si dal 5 piv. Je tam rozdíl v tom, že ta otázka bývá konfrontační. Takže my se snažíme motivační rozhovory klást méně otázky, a měl by být poměr 2 reflexe na jednu otevřenou otázku. Dozvídáme se o tom člověku víc. Je to méně jako direktivní, ale jako funkční na postavení toho vztahu. A potom samozřejmě můžeme to opustit a pak potřebujeme rychle nasázet dotazy, rychle prostě nějak vést, něco jako dokončit. To je v pořádku, neříkám, to se dá kombinovat. Jdeme dál. Oceňování neboli afirmace, to tam jako střídám. Afirmace je zase terminus technicus. A je to vlastně podpora toho člověka, to znamená, my si všimneme, co dokázal. Pro některého už je to, že dorazil. Jo, jsem rád, že jste dorazil. Vidím, že jste tuhle cestu jako zvládl a jste tady a mluvíme spolu. I přesto, že je to pro vás náročné, tak jste tady. To je jednoduchá věc, jednoduchá věta. A ten člověk ale může vnímat to, že vlastně ho vnímáme, cítíme a tak. A nebo, jo, já jsem to podělal, prostě zase jsem prostě prohrál a jako nemám peníze a zase jsem chlastal a prostě špatný. A
Já vidím, že přemýšlíte o tom, že vás to mrzí a chtěl byste zase začít od nova. To je vlastně ocenění. Jo. Takže dál. A shrnování. Když potřebujeme si to shrnout, ale potřebujeme taky čas na přemýšlenou a taky tomu člověku chceme dát zpětnou vazbu, co se dělo, tak shrnujeme. Je to taková rozšířená reflexe. Půjdeme dál. Takže otevřené otázky. Kousek. Jdeme dál. Ještě. Já to zkusím možná, jestli to půjde, abych to jak běžně začínat. Jo, je dobré se zamyslet nad tím, prvokontakt je fakt zásadní, určuje, jakým způsobem se nastaví vztah a je dobré se zamyslet nad tím, jak běžně začínáte rozhovor. Zkusili jsme to. Tak, ještě zpět, poprosím. Tak jo. Zamysleme se na otázkami, které můžeme klást klientovi hned na začátku rozhovoru. Teď to nebudeme probírat, ale v rámci seminářů se to jako dělá a dělá se jako nácviky. Hodně, ty semináře jsou hodně nácvikové, hodně, to není o teorii, to je o tom, že prostě je to, jako může to být i drill, ale ono to jinak jako jiným způsobem nejde, než člověk se přeučí ten způsob komunikace běžný. Co klient chce a čeho se obává, tak tohle se ptáme. Jdeme dál, poprosím. Tak, reflektivní naslouchání, dál. To už jsem zmiňoval, že to jsou reflexe a to je základní potřeba člověka nějakým způsobem se vnímat. Hodně jako možná někdy jste narazili na knihy od Martina Bubera, já a ty, je to jako o tom, že my jsme definovaní tím vztahem. Prosím, další slide. A reflektivní naslouchání je jako, že nehodnotíme, nevsouváme, nedáváme tam nějaké svoje rady, nedoporučujeme, jenom prostě jako vnímáme, co člověk říká, snažíme se mu porozumět a nějakým způsobem to porozumění předáváme. Poprosím další slide, pokud je to možno. Tak a teď půjdeme postupně. Já jenom řeknu, jo, nemám odvahu, tam je napsáno, nemám odvahu říct rodičům o tom, že beru drogy. Myslím, že už jsem jim nadělal dost starostí a máma by to asi nepřežila. Konec konců můžu si za to sám. A můžem podávat různé reflexe. A teď řeknu příklady, které jsou v knize právě ty motivační rozhovory. Poprosím zmáčknout. Tak, cítíte se v této situaci dost opuštěný? To je jedna možnost. Přemýšlel jste o tom, jaká by asi byla jejich reakce? To je další možnost reflexe. Rád byste vzal situaci víc do svých rukou? Běží. Děkuju. Na rodičích vám záleží a nyní vám jedno, jak situaci prožívají. To jsou podpůrné reflexe. To by nás jen tak jako... Když my to dáváme dohromady, ono to vypadá strašně jednoduše, ale jako vlastně naučit se reflektovat je fakt náročná věc a stále se to já učím, stále se to nějaký zdokonaluju. A nebo napadlo vám to říct rodičům, my ale reflexemi taky můžeme toho člověka zdeptat, když mu řekneme, nemáte dost odvahy. Nebo je to další selhání v řadě. Jo, nebo řekneme, zdá se vám lepší ty rodiče z toho vynechat. Jo, to znamená, fakt je strašně zásadní, jakým způsobem my reagujeme a jakou reflexi podáváme a to je jako základ těch motivačních rozhovorů. Pak je shrnování. Mám ještě pár minut, snad to zvládnu. Děkuju. A máme to shrnutí jsem zmiňoval, že je to něco, co používáme ve chvíli, kdy máme určitý úsek rozhovoru a pak to jako shrneme a ten člověk vlastně si nachází to svoje. Takže dokáže to nějakým způsobem potom jakoby reflektovat a dokáže třeba o tom přemýšlet a ví se, že když slyší to svoje, tak najednou si víc uvědomí a čím víc si to uvědomí, tím víc je schopen dosáhnout nějaké jako uvědomění si potřeby změny a té změny jako takové. Oceňování to je vlastně hledání toho dobrého v tom člověku, kdy vlastně jako, je to jako něco jako včelička, která jde na nějaký ty kytičky a hledá ten med, tak my to samé děláme, nebo jako houbaření, kdy vlastně jdeme. A když už máme jednu houbu, tak víme, že tam někde těch hub může být víc, takže hledáme vlastně nějakou věc, aby toho člověka podpořit. Tak by bylo vytváření dobrého kontaktu. Překážky na cestě asi přeskočím, jenom ve zkratce, je to i v knize právě od toho Gordona Výchova bez poražených, i pro děti právě. Že požadování, přikazování, nařizování, schvalování pozor, jo? Nebo jako nadměrné chválení, nebo ujišťování, a jako takové oceňování v takovém tom smyslu, jo, to jsi takový šikovnej, nebo to se vám ale jako podařilo, to jsou překážky. To, co člověka zneschopňuje. A když se na to podíváme, tak vlastně co dělat? Ono nám fakt zůstane, že reflexe, otevřené otázky, shrnování, afirmace. To je všechno, co v tom motivačním rozhovoru děláme a funguje to.
Jak snížit odpor, vyhýbání se napravovacího reflexu, zdůraznit pacientovu osobní volbu, dát najevo porozumění a spolupodílení na rozhodnutích. To je nějaký duch právě těch motivačních rozhovorů, kdy se snažíme vyhnout zejména tomu napravovacímu reflexu, aby nedocházelo ke konfliktům. A je to pro mě teda, a jak pracuji na akutním psychiatrickém oddělení a dostávám se do těch konfliktních situací, kdy ten člověk se bojí o život třeba v psychóze, tak to funguje. I v těch psychotických stavech jsem schopen s tím člověkem komunikovat natolik, aby nedocházelo k velkým výpadům. Samozřejmě ne vždy a často jako se dostáváme do situace, kdy musíme bohužel jako zasáhnout i velmi restriktivně, ale usnadňuje to tu komunikaci jako takovou. Řeknu ještě princip evokace a pak závěr. Je to rozdíl, když máme představu, že do toho člověka něco nalejváme v úzovkách. Že my přidáváme, my mu říkáme, co má dělat, jak to má dělat. A než si myslíme, nebo máme představu, že ten člověk už to v sobě má, oni často vědí, co mají změnit. Jenom si nevěří. Nevěří si prostě a nejde to. A nemají ty věci. A je třeba ten postoj, jak jsem říkal o tom kontextu, nad tím opravdu jako uvažovat, jak to k tomu člověku mám. Samozřejmě taky nejsem ideál a často se nacházím v situaci, kdy jsem na toho člověka naštvaný. To je úplně přirozený. Nebo prostě nemám fakt chuť pracovat s tím daným klientem. Tak je to o supervizi, anebo prostě se fakt držím. A držím se těch motivačních rozhovorů, dubokem jakýkoliv věci, snažím se to jako ustát. Pak to rozdejchám a řeknu si, jo, ale nevěnuju tomu člověku tolik času, nejsem tak iniciativní. A je to podle mě přirozený a je to o té ochraně, aby jsme úplně nevyhořeli. Řeč změny je něco, co je zásadní, o tom jsem mluvil, projevuje se v podobích jako přání, touha, schopnosti. Jo, chtěl bych, možná, podařilo se mi někdy, uvažuji o tom, sním o tomhle, chtěl bych normálně bydlet třeba. Jo. Často ty lidi ani neřeknou. A co je důležité se uvědomit, cílem rozhovoru není změna klienta, ale výskyt té řeči změny. To je všechno. Takže se nám usnadňuje ta záležitost celá. To je jenom krátce. Máme nějakého, to je celý schéma motivačního rozhovoru. Máme nějaký duch spolupráce, přijetí, evokace a autonomie. Tak to byla místo té akceptace a evokace. Jsou nějaké principy, zejména odolat napravovacímu reflexu. Máme dovednosti, o kterých jsem mluvil. To jsou zejména na tom stavění toho vztahu, otevřené otázky, afirmace, reflexe. Pak už jsou pokročilejší stádia, kdy člověk se domlouvá na tom, co budou dělat, jak to budou dělat a tak dále. O tom pro nedostatek času nebude dnes řeč. Výskyt řečů změny a to vede k nějaké změně chování. A to už necháváme volně plynout, jestli ten člověk změní nebo ne. To už není právě to, že chceme, aby ten člověk změnil. My jenom pozorujeme. My jsme v pozici pozorovatele a nějakého zvědavého možná průzkumníka a spolucestovatele, jako jdeme na nějaký jako výlet na kopec a on se rozhodne, jestli na ten kopec chce jít nebo ne. Takový jako postoj. Takže my netáhneme k tomu, aby přestal pít. To je ztráta energie úplně pro nás. Protože stejně je velmi pravděpodobné, že se zase uklouzne. Ale mám tu zkušenost, že když jsem to pustil, tak jsem byl vlastně překvapený, jak ty lidi na to reagovali. Shrnutí, zásadní je postoj, který mám člověku, a to si myslím právě bych odkázal tu bývalou přednášku, že fakt to, jakou, jestli tu laskavost mám v sobě nebo ne, to je jedna věc a mám ten zájem. Ale i to dobrý teda, když jako mám v sobě, tak když to trošku posílím tím, že nebudu tak invazivní třeba v dobré víře, nebudu tolik radit, nebudu tolik pomáhat vlastně, jo? Že chcem pomoct, tak potom to může víc fungovat. Ambivalence je normální. Záměr rozhovoru je porozumět, respektovat a ambivalenci podpořit toho člověka. Bavili jsme se o tom osobním růstu, takže jakoby vlastně to pomáhá k tomu, abychom s těmi lidmi pracovali. A jenom to je vlastně víceméně vše, co jsem chtěl říct. To je jako všechno. Tak jo, děkuji za pozornost. Tak než vás propustím, tak děkuji za to, že jste vám podařilo zvládnout tady překonat odpor našich ovladačů dálkových. Zvládli jsme to. Že jste to prostě nevzdal, že jste neutekl. Tak tady máme první dotaz od našich diváků z konference. Jsou postupy, které jste popisoval také v knize Motivační rozhovory? Ano. To je uzavřená otázka, takže ano, ne. Tak možná, kolegové, bych vás chtěl vyzvat k otevřeným otázkám a tak půjdeme na další. Na začátku prvního příspěvku jste se zmínil, že alkoholová demence se na rozdíl od jiných nemocí moc neskoumá. Můžete uvést vaši hypotézu, proč to tak je? Jo. Ono to je asi jednoduché, protože aby zkoumat něco, tak člověk potřebuje v uvozovkách čistý vzorek.
Jo. To znamená, když berete člověka s psychózou a potřebujete třeba 20-30 lidí nabrat, tak potřebujete určitý typ psychózy a nesmí tam být třeba závislost a nesmí tam být toto a nesmí tam být nemoc a tak dále. Takže to je jedna věc. A druhá věc, s těmi lidmi se mnohem hůř spolupracuje. Jo. A myslím si, že to je i tím, a to je jako podobné, že obecně třeba i lidi s mentální retardací jsou opomíjeni v psychiatrii, jak jakoby bezdomovictví a jak téma jakoby vlastně i demencí. Jako to jsou akrojové věci, k těma se těžko zachází, vy s těmi lidmi pracujete vlastně, ale je to na akroji společnosti. A z mého pohledu, právě protože i ty rodiny tam nejsou, nemají tak velký zájem, není tak velký tlak a finančně se to taky moc nevyplatí, protože léky na to nejsou, tak to si myslím, že jako jsou důvody, proč to není tolik zkoumáno. Dobře, máme tady ještě poslední dotaz. V různých domovech se zvláštním režimem se setkáváme s tím, že klientela s diagnózou alkoholová demence je nechtějí přijmout, i když je třeba v abstinenci. Zajímá mě pohled psychiatra. Je tato obava pracovníků nebo zařízení oprávněná? To je teď tomu nerozumím. Že člověk, když má... Nebo... Rozumím, alkohol demenci a bojí se a ten domov se zvláštním režimem. Oni ho nechtějí přímo, protože alkohol demenci tam má rozumím. V kartotéce. Víte co, já pro mě bylo velkým překvapením. Já jsem žil v takové iluzi, že domov se zvláštním režimem je fakt jako domov se zvláštním režimem. Jo. Což znamená jako pro mě zvláštní režim znamená uzavřené oddělení. Jo, a vlastně to neporozumění bylo v tom, že jsem pochopil, že jak počet personálu, tak vybavenost, tak bohužel i to, jaká je spolupráce vlastně s námi s psychiatry, která není úplně na valné úrovni, protože nás je málo, jsme přepracovaní a ta spolupráce drhne a není to nastaveno systematicky, tak ty domovy se zvláštním režimem nemají možnost obstát tu náročnost péče o toho člověka. Já se nedivím, protože někteří lidi jsou v tak těžkém stavu, i tělesným, že potřebují vlastně aspoň minimálně jednoho člověka v neustálém dohledu. Mm-hmm. A to je jako jednoduchý důvod. A pak ty agrese zvládnout je fakt náročné a jakoby nedá se to a narušuje to oběh celého toho domova. Takže takhle to vidím. Perfektní. Děkuji moc za příjemné dopoledne, za dvě přednášky. Ty přednášky budou k dispozici účastníkům konference ke stažení. Super. Takže pokud by byly nějaké otázky na vás, tak se domluvíme na zprostředkování, pokud by bylo ještě něco po konferenci. Klidně tam mám třeba, ať mi napíšou tak maila. Klidně. I když jste přetížený, tak určitě bychom rádi potom s vámi navázali další spolupráci v rámci našich organizací a ve vzdělávání, protože to, co jsme tady zaslechli, tak je jenom ochutnávka toho, co je ve vás a ten potenciál byste nám mohl tak jako vypustit do našich služeb. Vážím si toho. Díky moc. Budu se těšit. Děkuju. Předám slovo kolegyni.